Bojím se o svého syna, i když touhle dobou jsem spíš vyděšený. Jeho chování v posledních několika týdnech není normální, není zdravé. Myslím, že je něco špatně. Nejdřív jen přišel a stál ve dveřích. Dělal to v noci, těsně předtím, než jsem šel spát. Když jsem se otočil, abych zhasnul, stál tam. Zkoušel jsem s ním mluvit. Už to nedělám. Nikdy mi neodpověděl. Jen zírá. Před pár dny přešel od stání ve dveřích k sezení na posteli. Pořád nemluví. Ptal jsem se ho, co chce. Ptal jsem se, jestli má nějaký problém. Být tichý mu není podobné. Většinou čeká, až moje žena usne. A tahle část mě dostává. Vždycky usne dřív než já a on nikdy nepřišel, když je vzhůru. Ale přece jen, ona v tom neměla prsty. Pokud se brzy něco nezmění, nevím, co dělat. Začínám mít pocit, že ví, že jsem to byl já, kdo ho zabil.